vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme první díl z naší třetí série. Jo. Já se chci omluvit za zrušení první série, protože z důvodu, že to, jak bych to řekl, z důvodu, že jsem omylem jsem smázl můj svět, takže byl jsem jakoby nasranej, ale už jsem se rozhodl, že vám natočím novou séričku, abych vám to nahradil za to, že jsem ji zrušil. Tak, je to zase klasicky survival. Já bych chtěl jakoby v tomhle díle najít vesnici, aby jsem se mohl někde zabydlet. Nevím, les nějakou najdu. Já tady natěžím dřevo. Tak, pěkně. Mě by to chtělo se co nejrychleji někde zabydlet. No. Kůň? Můj kůň. Lili kůň. Ten je malej. Ten je malinký. Ten je pěkně. Malinký kůníček. Malinký. Že jsem to říkal. Máme vesnici. Nice. Oh yes. Jak to nějaký operátor čadu světlo. Dáme, abyste mohli vesničný schovat. Tak. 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 Já vám když tak dám do popisku síť, který jsem tam napsal a měl vygenerovat ten samý svět, jako tady mám teď já. Tak. Užít. Tak, tohle. Tak. Tak. Začneme. Trošku si nakupu kamení. Tak. No, to je hlína. Tak. Jo, to jsem teď řekl. A tady ta série bych chtěl, aby byla docela fakt dlouhá, ale nevím, jestli budu schopen ji natočit pořádně. Možná občas nebude video, občas bude to všelijak. Podle toho, jak budu mít čas. Jsem byl rád, že jsem si dneska udělal konečně čas, abych mohl vydat nový video, tak. Že jsem měl tolik věcí, jako teď začala škola. Tak nemůžu vůbec skoro nic dělat. Protože jako můžu natáčet, ale nemám čas, prostě čas není. Mám málo času.
Tak. Tady. Tak. Jdu nějaký dřevo točím. Tak tady vytečenou rozkopnu políčku nějaký tady mají. Také tečka. Tak. Ale nečum teda mě. Tak, já to zaskočím vypít do domu. Tak. Tady asi nenajdeme ještě nějaký vesnice. Tak, já tady mám takové dvě, ne krom. Krom tam zapadala. Tak, pěkně třenička. Čekáme, tady se nám to vypeče. Tak. Čky. A jakoby, tady jakoby asi možná udělat jenom občas mimo natáčení. Třeba něco natáčet nějaký suroviny, nebo potřeba, tak jakoby tak budu natočit mezi toho místa, mezi natáčení. Ale občas, jakoby, kdybych potřeboval něčím pomoct a neměl bych čas ve videu, tak bych požádal, jestli by mi někdo nepomohl. Já vím, neměl bych to, ale jako když máte někoho, kdo by vám chtěl pomoct. Občas, tak bude to občas chvilinku trvat, než vydám další video, ale věřím, že vám to moc vadit asi nebude. Jo. Pojď to saka, pojď. No jídlo nemáme. Jdu se zažírat. Dělat. Jo, potom se přijdou uhlí, pak vezmu, tak. Děláme si tohle. Tak. Trošku se rovná ten vent. Bloky, takéčku. Já bych teď linku tak tady to dolů. Jinak chci se vám omluvit za to, že dlouho jsem nevydal žádný video. Chci to změnit a snad budu vydávat teď videa poslední dobou častěji, když je ta škola. Chceme vyplnit. Když se chtěl zrušit, tak tady teda je uhlí papíru. Ani nevím, co jsem tam dal zase. Do příště asi možná udělám výjimku a natočím jedno video. To nebudu jednou natáčet video, protože to by bylo hrozně nezáživný. Už jsem chtěl jedno natáčet, ale to bylo takový blbý. Bylo to o koních, no. Koně už byly 2 díly, já vím, ale jakoby už jsem si řekl, že tady prostě nejde nasadit sedlo. To je takový závažný problém, že nejde nasadit sedlo. Jenom jsme našli 3 žilí koně a měli jsme 2 sedla.
dungeonu. Jsme našli spawner totiž a tam byly 10 sedla. A našli jsme 2 koně, udělali jsme si kožený na každýho kožený brnění. A prostě to nešlo. Nešlo vůbec to nasadit. Nevím proč, ale nešlo to. Vezmu nějaké tačky. Tak máme 10 toček, 40 minut stačí. Já bych řekl, že pro dnešní díl to bude stačit. Takže asi se uvidíme asi až příště, takže čus lidi.